Takže ahoj, já jsem Jirka Kovalský, pracuji ve firmě Lekl a moje pozice je NetBeans Community Manager. Nastupoval jsem do NetBeans týmu v roce 2007 v červenci, 2000 v červenci do oddělení řízení kvality a na začátku jsem měl na starosti kvalitu version control systému. Potom se to různě měnilo a nakonec jsem v současné době pořád testuju a mám teď na starosti kvalitu Java debugru, anti-bugru, podporu TestNG a JUnit. A k tomuhle, k té jedné části, to je, já tak sedím na dvou židlích víceméně, na jedné teda testuju a na druhé řídím NetBeans komunitu. I když já teda nerad používám termín řízení, protože to jsou všechno lidi, kteří vlastně nám chtějí pomáhat dobrovolně, takže to je spíš taková koordinace nebo spolupráce. Přednedávnem se moje nejstarší dcera z mě zeptala: tati, co je tak jako, čím jsou Češi slavní ve světě? No tak já jsem se teda zamyslel hluboce, no a samozřejmě první, co mě tak napadlo, je, že Češi jsou slavní pivem. Pivo Češi vařit umí a umí ho pít samozřejmě. No, na druhém místě, to myslím, že taky asi budou se mnou většina snad vás souhlasit, holky. České holky jsou prostě kočky a svět to ví. Čo? Tady například tahleta slečna, já nevím teda, jestli někdo ji pozná. Jsme měli dry run a nikdo ji nepoznal z nás. To dělá ukazovat. Správně. A ona právě v roce 2006 vyhrála Miss World. Takže to si myslím, že je taková druhá věc. No a proč se tak hloupě ptám? Protože třetí samozřejmě jsou NetBeans. Třetí taková největší věc, já nevím teda, kdo z vás to všechno ví, ale NetBeans je vlastně původem český produkt a současnosti také. Takže nevím tedy, jestli jsem tehdy svou dceru uspokojil svou odpovědí, ale každopádně já jsem tak jako pyšný, že jsem to na to přišel a že v tom týmu pracuju. No a pak mi napadlo, co kdyby ta otázka zněla trošku jinak. Co kdyby se mě dcera zeptala, kteří Češi jsou slavní ve světě? Kdo tak asi by to mohl být? Tak já jako samozřejmě velký sportovec, tak jsem na první místo bez váhání dal Jardu Jágra. Dlouholeté působení v kanadsko-americké NHL, později v ruské KHL, si myslím, že nás proslavilo ve světě úplně parádně. No, na druhém místě, myslím, že takovým horkým kandidátem by mohl být celosvětově uznávaný český genius Jára Cimrman. A když jsem se pak podíval vlastně, co by tak mohl být ten třetí, no tak třetí samozřejmě nemůže být nikdo jiný, než jako dobrý meč jsem ji znal Jára Tulach, můj kolega z práce, zakladatel NetBeans, jeden z zakladatelů teda, a v současnosti pracuje pořád NetBeans a je vlastně na pozici NetBeans architekta. Takže tohleto je tak na úvod. No a já samozřejmě jsem tady pořád, používám pojem NetBeans, teda nevím, teď bych udělal na takovou mini anketu, jako kdo z vás zná, kdo ví, co je NetBeans, o čem to vlastně tady vykládám. Skvěle, tak to je dobré. No, to mě nepřekvapuje. No, tak fajn. A teďko druhá otázka. Kdo vlastně NetBeans ji používá, kromě toho, že víte, co to je? Používá někdo NetBeans tady? No, výborně. Jo, prašičku. No, takže já teď teda pro ty, kteří nezvedli ruce, což znamená, že buď spí, anebo nevědí, co to NetBeans je, tak pro ty teda udělám takové CVčko NetBeans, takové kratičké. Takže NetBeans je v prvé řadě IDčko, to znamená vývojové prostředí, plně vybavené funkční Integrated Development Environment, což je vlastně něco jako švýcarský nůž pro programátory. Dá se v tom programovat desktop aplikace, dá se v tom programovat weby, dá se v tom programovat aplikace pro mobilní zařízení. Máme podporu spousty jazyků, samozřejmě v čele s Javou, to asi nikoho nepřekvapí, pak podporujeme C++, PHP, teď máme skvělou podporu HTML5,
a spoustu skriptovacích jazyků podporujeme, takže to je vlastně k tomuhle. Za druhé je to platforma. NetBeans je zároveň i tzv. Rich Client Platform, což je takový základ pro swingové aplikace, které pak postavíte nad touto platformou. Když využijete NetBeans platformu, nemusíte řešit serializaci, modularitu, nemusíte řešit správu oken, akce, toolbary, prostě všechno tohle už tam v NetBeans platformě máme, takže proč byste programovali něco, co už před vámi někdo jiný naprogramoval, že jo? Takže to je platforma. Máme stovky aplikací, které jsou napsané nad NetBeans platformou, ze všech snad odvětví, které existují. Vím, že máme zákazníky, respektive uživatele, například v NASA, v NATO, nebo dokonce Boeing používá naši platformu a tak dále. No a samozřejmě my, jako naše hlavní výhoda NetBeans proti našim konkurentům, jako například Eclipse od IBM, je v tom, že my tomu říkáme out of the box experience, což je, když si koupíte produkt, tak ho chcete používat hned. Otevřete krabici, vydáte a třeba fotit, ale začnete fotit. No a my máme něco podobného, protože naše IDE se vyvíjí a zároveň testuje jako jeden celek. My nemáme prostě to IDE rozdělené na nějaké části, které se pak musí nějak poskládat. Nemusíte jako naši někteří konkurenti schránit si u nich pluginy po čertech ďáblech a pak se modlit, jestli vám budou fungovat. Takže to je taková výhoda NetBeans. Ale i přesto, samozřejmě jsou lidé v komunitě, kterým to je málo, potřebují něco si tam udělat, vymyslí nějakou feature, nějakou novou funkcionalitu, takže ti si pak napíšou plugin a aby měli, to je prostě takové rozšíření modul, a ti si pak ten modul chtějí někam dát, chtějí ho nasdílet třeba ostatním. Protože jsme open source, takže chtějí tohleto poskytnout ostatním. No a proto jsme vytvořili takovou repozitoř na webu, které jsme dali jméno Plugin Portal. To je repozitoř, kam lidé uploadují své pluginy, lidé ostatní si to můžou stahovat a tak dále. Je tam komentáře, je to normální webová aplikace. Aha, já jsem o jedno popředu, pozadu. Takže ta poslední věc, která NetBeans zároveň znamená, je to, že NetBeans je také komunita. Je to komunita uživatelů, kteří používají NetBeans a to nás nejvíc těší, v poslední době hezky roste. Tak, teď bych chtěl říct pár nějakých statistických dat. NetBeans vznikly v roce 1998 na Matematicko-fyzikální fakultě Univerzity Karlovy jako studentský projekt, který později tak nějak zhmotnil Roman Staněk, založil firmu NetBeans, tu pak od něj koupila firma Sun a v roce 2010 se pak nastoupila jako Sun koupila Oracle. Takže teď vlastně NetBeans patří Oracle. Od té doby NetBeans bylo staženo zhruba 35 milionů lidmi, my teda doufáme, že to jsou všechno vývojáři. Když jsme si dělali na noční směně jedné jsme pročítali řádky kodu. Dělám si srandu, je to se serveru olo.net, si znáte určitě, jo. Tak tam nám to vyplivlo, že NetBeans má celkem zhruba kolem 5 milionů užitečných řádků kodu. Nepočítaje komentáře a takové věci. No a od svého založení NetBeans přispělo do repozitoře kodu, už přispělo na 680 unikátních vývojářů. Teď to nepočítáme, jestli to byl nějaký malý patch nebo velký modul, že jenom prostě 680 lidí už doteď kontribuovalo. No, teď tady mám jeden graf připravený, který ukazuje vývoj tady tohoto počtu těch vývojářů. No, tady na tom grafu vidíme, že v roce 2008 byla veliká špička. V tom roce byly opravdu ambiciózní plány. Na NetBeans pracovalo v té době 200 lidí, 200 vývojářů téměř. No ale bohužel pak přišla horší léta a teď v současné době už několik let jsme na zhruba 50 nebo lehce přes 50 lidí.
teďkom malá zápletka. Všechno nám tak nějak fungovalo hezky, featurey, teda funkcionalita nám rostla. I přesto teda, že kvalita, kritéria kvality byla vysoká, tak se to všechno dařilo zvládat. Jeden kvalitář testoval kód dvěma vývojařům. To bylo všechno fajn, až do roku 2008, kdy pak přišla ekonomická krize. To bylo teda, tohle to bylo do toho roku 2008, do 2008 přišla ekonomická krize. Spousta úsporných opatření, v SANO došlo ke dvěma velikým propouštěním a tenhle ten bylo pozastaveno několik projektů, jako třeba SOA, UML, Ruby, Visual Web, spousta velkých projektů a tenhle ten hezký poměr se nám změnil v docela dramatický nepoměr 1:8. To znamená, že teďkom jeden kvalitář už testoval pouze, teda jeden testoval pěti lidem kód, což už bylo docela jako neúnosné. A to je něco takové, jako když třeba v sobotu jdete na večeři s kámoškou, v neděli pak jdete na večeři s nějakou jinou kámoškou, no a v pondělí vám pak zavolá 6 dalších kámošek, že chce s vámi na večeři zase. Jo. Tak to se prostě nedá stíhat. My jsme tehdy nevěděli, co máme dělat. No, bylo to už takové zoufalé. Ale pak jsme si vzpomněli, taková spásná myšlenka, mrkli jsme se na graf našich uživatelů, který, jak teď vidíte, nám pěkně rostl v té době. A tak jsme si říkali, možná by stalo za to oslovit je. Já teda tady mám schválně skryté hodnoty na ose Y. Mě teda můj šéf říkal, že to nemám dělat, ale já bych se i přesto zkusím to, jestli by vás to ohromilo nebo ne, nevím, kolik čekáte, že tam na té ose Y bude. A co tak, jsou nějaké typy tady, kolik myslíte, že máme v současné době reaktivních uživatelů? Já vám to později vysvětlím, co to asi znamená, nebo možná hned radši. Aktivní uživatel je vývojář, který my máme v NetBeansech, je funkcionalita, která pinguje, dotazuje se každý týden na naše update centrum, jestli náhodou nepřibyl nějaká aktualizace, nějaký nový modul a tak dále. No a když se tohleto děje, tak my samozřejmě z těch logů na tom web serveru my poznáme, kolik je těchto lidí, kteří si tam kladou ty dotazy. No a aktivní uživatel bereme toho, kdo dvakrát měsíčně si to ide spustí a něco s ním dělá. Takže já jen kolik myslíte, že máme takových lidí, kteří minimálně dvakrát za měsíc si NetBeansy používají? Klasické české mlčení. Na půl milionu. To jste někde vyčetl, nebo jste si dívali? Ne, jsem si myslel. No tak výborně, no. Není to úplně tolik, ale přesně máme nový rekord, je to 1 350 000. A já si pamatuju, že když jsme po dvou letech, jak jsme to začali měřit, dosáhli 150 000, tak jsme si říkali, že 1 000 000 to nikdy nedáme, jako to prostě je nedosažitelný cíl. A teď prostě máme 1 350 000 a nám to dělá radost. A hlavně samozřejmě ten trend je skvělý, protože nejsou tam nějaké jako sestupné tendence a možná, že to není ani lineární průběh, že to je možná trošičku exponenciální. No, takže trend je skvělý. Tak, teď jsme si říkali, to je fajn, když máme bandu lidí, kteří to ide znají jako své vlastní boty, tak co kdybychom jim řekli, ať nám s ním trošku pomůžou. A proto jsme vymysleli program NetCat. NetCat to je zkrátka NetBeans Community Acceptance Testing. A je to vlastně takový program, který teda já řídím, kde my v průběhu 3 až 4 měsíců spolupracujeme s lidmi, kteří pro nás zdarma, protože cítíme možná jako protislužbu, nám pomáhají testovat a dělají pro nás spoustu věcí v průběhu toho vývoje, hlavně v té stabilizační fázi. No, oni nám testují to IDE, zadávají chyby RFEčka, kontrolují nám dokumentaci, účastní se různých dalších průzkumů a tak dále. No ale co je pro nás nejdůležitější, je hlavně to, že to jsou reální uživatelé. Že to jsou reální uživatelé, kteří se všemi těmi svými podivnými projekty, které my v životě nevymyslíme,
oni prostě to IDE normálně používají. My v QA, my to tak víceméně se snažíme jako simulovat, ale přece jenom to je takové, není to vlastně ten reálný způsob. Takže proto nám tohle to hodně pomáhá. No a pak druhá věc, která je skvělá, je ten včasný feedback. Ta zpětná vazba, kterou dostáváme už v průběhu toho vývoje a v průběhu stabilizace. Protože to by bylo docela špatné, kdybychom se dozvěděli o problémech až po release, že? Takže je proto potřeba tohleto beta testování. No a na konci bych vás chtěl upozornit na to hezké logo, jestli jste si všimli. Je tam výobrazem takový kocour, takový seriózní výraz v tváři, pěkná kravatka, brýle, takový prostě profesorský typ. A ten je tam i přesto teda, že nemá s NETCAT programem vůbec nic společného, ale asi jistě tušíte, že je to proto, že tam v té zkratce je vlastně to slovo CAT, které v nějakém cizím jazyku myslím, že znamená kočku, nebo já už nevím. Takže tohle to je tak stručně o NETCATu. Tak ten NETCAT je organizován tak, že máme samozřejmě, ano? Já se zeptám na to logo. Za první trochu to připomíná Jacka Nicholsona. Aha, tak to je to čistě návod. Je to na schvál, že má tu levou první, nebo pravou, levou první menší? No, je to na schvál, jo. Jo. Já jsem to logo teda nezadělal, to nám dělal profesionální grafik, ale já to jako nepovažuji za vadu osobně. To takový podezřívám jako co? Jo, ne. Já myslím, že jako úmysl zatím není žádný. Co jsem se s ním bavil, prostě, on dal jenom několik návrhů, já jsem vybral zrovna tenhle ten, protože se mi líbil a ono víte co, ta symetrie, úplná dokonalost, to taky není úplně ono. Ubrejte, oni od nás potom skopírovali dokonce tenhle ten program i Glassfish a udělali svůj fishcat. Tam se mají rybu, jako, takže, ale jako, myslím si, že je to docela dobré. Takže zpátky k tomu programu, my samozřejmě na začátku potřebujeme se sbírat ty lidi, kteří nám budou pomáhat. Tak k tomu máme online formulář, kde bude zadávání své jméno, e-mail, zemi, ve které působí, pak tam zadávají hardware, na kterém budou testovat operační systémy, pak konfekční velikost a sex jako pohlaví. A proto, protože na konci samozřejmě se může stát, že budou dobří a budou nějak odměněni za to. No, potom, když nazbíráme dostatečnou masu lidí, tak pak začneme vytvářet takzvané triby. To je vlastně kmen z anglického výrazu tribe, kteří mají své náčelníky, to jsou jakoby ti šéfové. Jsou to takové malé skupinky těch testerů, těch dobrovolníků, kteří se zaměřují na nějakou specifickou funkcionalitu. Tu většinou to je potřeba pokrýt buď feature funkcionalitu, která je nová, anebo tak, na kterou my vlastní zdroje prostě nemáme, protože toho je opravdu hodně. No, já teda to koordinuju a pro mě je to jednodušší komunikovat s tím člověkem za jeden tribe než s mnoha lidmi na jedno. Tak další věc je, že rozdělujeme v rámci NETCATu dva typy testování. Je to sanity testování, to je takové to krátké, rychlé otestování, které trvá obvykle jenom pár hodin a slouží k tomu, aby se vychytali showstopery, to znamená ty P1, které jsou prostě za žádnou cenu se nesmí dostat do produktu, ani do nějakého beta, žádného milestone buildu. A taky, abychom zachytili regresy, to znamená nepovedené opravy chyb, které se fixovaly předtím. No a pak je rozlišujeme. Druhý test je teda plný a ten teda trvá to plné testování, to je opravdu do detailu. To trvá mnoho týdnů, nebo ne mnoho, ale prostě několik týdnů. Později pak ukážu nějaké dvě. No a tam vlastně jdeme do těch detailů, tam se to testuje na všech podporovaných platformách, databázích, na aplikačních serverech, na version control systémech, prostě na všem, kde jsme deklarovali, že to bude fungovat. No a co za to ti lidé mají, to jsou ty benefity, které jsou takové možná pro ně motivační. Každý ten člověk, který se přihlásí do NETCATu, pak nám pomáhá, tak my ho vlastně zvedneme na úroveň našeho člena, NetBeans Quality Assurance jako týmu. To znamená, že oni například jejich z IDE z NetBeans se dá přímo zadávat exception report. Když vyletí výjimka v NetBeans, tak se tahle výjimka dá rovnou poslat na server a
V současné chvíli to funguje tak, že se sbírá 5 duplikátů. Jakmile 5 různých lidí zadá tu stejnou výjimku, tak pak se z toho vytvoří chyba reálná v našem bug systému, bug trackovacím systému. A tyhle lidé stačí jenom, když pošlou tu exceptionu a ono už to automaticky vytvoří ten report. Nečekáme na duplikáty, bereme to, že oni jsou, opravdu testují to seriózně, takže to bereme jako, jako příležitost, že můžeme hned tohle to brát jako vadní. Pak samozřejmě ve wiki, když se mění něco ve wiki, tak tam je ochrana takzvaná captcha, to určitě znáte, proti spamové opatření, tak tohle to pro ně taky zrušíme, nemusí tam zadávat nějaké kontrolní kódy, znaky, nic. Můžou hned editovat wiki, no a pak se dostávají do dashboardu, což je, že můžou sledovat, kolik už toho zadali, co všechno se pofixovalo a takové různé statistiky pro ně. Možná zajímavé. Tak teď vám ukážu životní cyklus toho programu Yoastra. Samozřejmě ten vychází z celého plánu releaseu a mám tady tím pádem takové záchytné body. Takže 2 až 3 týdny před feature freezem, což je nyní, kdy my řekneme, že už se přestává vyvíjet nové věci, tak 2 až 3 týdny my pošleme vlastně pozvánku, že zháníme dobrovolníky, kteří by nám pomáhali při tom testování. Potom začneme, jakmile máme dostatek lidí, to už jsem říkal, tak začneme vytvářet ty kmeny. Takže to se musí dokončit právě před tím, abychom mohli hned potom zahájit beta testování. Takový rychlý betaček, abychom to se dělá právě předtím, než se to dává ven celé široké komunitě. To právě už nám v tuhle chvíli už nám pomáhají tyhle ty právě ty netcat účastníci, abychom betu, kterou dáme ven, aby byla už ověřena. Takže to nám s tím pomáhají. No a pak se začne testovat, teda začne se kontrolovat, že naše specifikace, to jsou dokumenty, podle kterých se testuje, že jsou v pořádku aktuální a s tím nám zase pomáhají ti lidé, to je další velice cenná pomoc. No a pak už konečně přichází na řadu to plné testování. Tak vidíte, ta šipka je opravdu tušná nebo prostě veliká, to je proto, že to opravdu trvá dlouho, takže proto to zabírá tolik týdnů a je to znázorněno tímto způsobem. Tak, no a potom, jakmile se vstoupí do high resistance modu, to je stav, kdy my prohlásíme, už jsme to zastabilizovali dostatečně, přestáváme se zajímat o P3 chyby, začínáme se soustředit pouze na P1, P2 chyby, to znamená opravdu ty stabilní, teda ty jako zásadní problémy. A to proto, abychom těmi opravami těch P3 chyb, tu codebase, ty zdrojáky prostě nedestabilizovali, protože tam už pak hrozí nebezpečí těch regresí, takže proto už pak děláme jenom ty zásadní chyby. Opravujeme. Takže pak, potom se dělá teda už ověření toho, že release kandidát je dostatečně kvalitní, aby se mohl dát širší komunitě, a to proto, protože hned jakmile se release se uvolní ten release kandidát, tak pak provádíme takzvaný Community Acceptance Survey. To je dotazník, kde my se ptáme komunity celé, jestli si myslí, že už to RCčko, které jsme zrovna dali ven, jestli už je vhodné k tomu, abychom ho publikovali jako finální release, finální build. No. A z toho dotazníku my čerpáme data, získáme spoustu informací, lidé nám tam zadávají, jako oni říkají, jo, můžete, někteří říkají, ne, nemůžete, musíte tady tuhle chybu opravit. A my pak samozřejmě tu zpětnou vazbu zpracujeme a zjistíme, teda, jestli to ty průšvihy jsou opravdu jako průšvihy nebo ne. No a jakmile skončí ten dotazník, tak pak se udělá rychle, ještě se zkontroluje poslední release kandidát, jestli je to teda FCS. To FCS znamená First Customer Ship, to znamená první, to je jako už opravdu konečný build, který se dává všem jako hotový produkt. No a jakmile tenhle check dokončíme, tak máme release. No a pak už končí veškerá sranda a jede se dál na novo. No je po srandě. Tak, tady bych vám chtěl ukázat, jak vypadá aktivita v průběhu toho netcat programu. Vidíme tady to rozdělené dvou
příběh, jedna znázorňuje počty chyb, které se zadávají v programu, druhá znázorňuje maily, jak si vyměňují ti lidé, jak komunikují. Je tam vidět, že to postupně klesá, což je asi normální, protože na začátku jsou zaprvé všichni natěšení, strašně je to baví a postupem času už jako mají víc úkolů v práci, už je to méně baví, taky na začátku je tam hodně chyb, takže o čem se baví, je prostě co zadávat. No a postupně to klesá, takže je normální, že to nakonec jako dopadne na nějakých těch jednotkách až vlastně chyb a mailů denně. Tam jsou dva výkyvy, kromě kolem RCčka a Betty, to je taky jasné, protože tam se zase soustředuje ta aktivita, abychom tyhle ty dva milestone opravdu stabilizovali, aby byly kvalitní. No, takže takové krátké změny trendu. Tak, a teď bych chtěl tady prezentovat, jak je pro nás důležitá ta spolupráce. Je to, prezentuju data, která máme z posledního NetCare programu, který skončil v únoru teďkom. 2013, NetCare 7.3, který stabilizoval NetBeans 7.3. No, jak vidíte, NetCare nám otestoval 71 konfigurací, přičemž konfiguraci bereme jako test jedné funkcionality na jednom operačním systému. Ale to mnohem důležitější, zajímavější je to druhé, ten druhý řádek, a to, že nám vlastně otestovali ti lidé 155 hodin při tom plném testování. Přičemž mám tam napsáno, že celé IDE, celý produkt otestovat trvá těch 632, což je teda vlastně, když se připočte k tomu ještě, toto je pouze plné testování v rámci těch dev buildů, ale když se připočte k tomu certifikace RCčka, Betty a ještě toho FCSka, co jste viděli na tom plánu, tak to dohromady dělá 25% zhruba ušetřených zdrojů. To je něco jako když já třeba táhnu své tři děti na saních a pak někdo, jeden z nich vstane a jde mi pomoct s těmi saními. To je prostě fakt skvělá pomoc. To je výborné. No a ještě pak tam mám, že ze 116 tutoriálů prověřilo, že jsou v pořádku, že fungují s tou verzí 7.3. A to je zhruba 90% všech veškeré dokumentace, které máme jako v podobě těch tutoriálů, takže to je zase velká pomoc. No a pak tam mám uvedeno těch 456 upravených chyb v verzi 7.3. To jsou chyby, které zadali tihle lidé, které se všechny fixují do 7.3. Takže vlastně, kdybychom tenhle program neměli, tak by tam teoreticky zůstalo přes 400 validních chyb. Jo? Samozřejmě my bychom některé z nich našli, ale prostě to je opravdu veliká pomoc. Jestliže se bavíme, že v průběhu dělíců se objeví, vlastně já tam mám tu statistiku teďka. Jo, no takže tady mám k tomu hned statistiku. Tady na tom bych vám chtěl ukázat, že tady je srovnání NetBeans QE týmu, komunity jako celé té široké skupiny lidí, kteří nám zadali alespoň jednu chybu, a pak toho NetCare týmu. No, tam ta hlavně je zajímavá ten sloupeček produktivita, což je vlastně kolik chyb zadával jeden člověk toho týmu. Je vidět, že vlastně NetCare účastník je šestkrát výkonnější jakoby, co do počtu chyb zadaných než průměrný člověk z komunity. A taky ve sloupečku fix vidíme, že oni jsou ty jejich chyby jsou vlastně jako kvalitnější než od těch neangažovaných členů komunity, protože jejich chyby vlastně mají větší šanci být opraveny, protože jsou fakt jakoby profesionálové. A někdy ty jejich chyby jsou opravdu na vysoké úrovni. To bylo často, ale někdy. Tak a teď tady mám připravený jeden příklad, jeden skutečný příběh. Já se nevím, proč jsem chtěl dělat učitele. A když jsem šel na kontrolu lékaři, tak mi dala přečíst jeden odstavec a pak řekla, nashledanou, nemáte na to hlasivky. Je to slyšet určitě. No. No, takže máme tady, vybral jsem si chybu 151.578. No a je to tak, že v říjnu roku 2008 nám jeden člověk, si postěžoval, že když si měnil velikost JTEX fieldu v GUI editoru, tak mu vylítl assertion error exception. Bylo to tehdy při testování NetBeans 6.5.
No, my samozřejmě jsme zelenili a hned druhý den se na to náš vývojář podíval, ale bohužel nebyl schopný to zreprodukovat, takže řekl, no, nevím, co mám s tím dělat, jako bohužel nevím, jak to zreprodukovat, tím pádem nevím, jak to opravit. No a potom zhruba měsíc na to se na to, v průběhu toho měsíce to zkoušeli jsme my jako kvalitáři otestovat, nikomu se to nepovedlo zreprodukovat, nepovedlo se to, takže jsme to zavřeli jako invalidní chybu. To je takový smutný příběh, že? A potom v srpnu 2011, v srpnu jsme začali nabírat členy do NETCAT 7.1 týmu. Tam se přihlásil člověk, který se jmenuje Mark Wilmot, a ten je opravdu, to už je taková malá výba. On nám prostě po tom měsíci, nám po 34 měsících od té zadané chyby, on našel reprodukovatelný case, vytvořil projekt, na kterém to bylo 100% reprodukovatelné, připojil ten projekt k téhleté chybě, otevřel tu chybu, no a co samozřejmě, 8 dnů na to jsme to zreprodukovali sami, opravili a všechno dobře vypadlo. Mám zdůraznit, že tohle není typický scénář, takhle to jako, ale tenhle ten člověk opravdu nám v tom programu pomohl tak, že on skončil jako úplně nejlepší ze všech. No. Měli tam nějaký pokusy o zpětnou vazbu s tím úvodním uživatelem? Jo, tak to je ošidné. No. Tak my samozřejmě s nimi komunikujeme. Jako my se, když se nám to nedá reprodukovat, tak my jako občas s nimi komunikujeme v tom smyslu, že se jich ptáme, jako jestli by nám pomohli. Ale to je těžké. Oni někteří lidé zadají chybu, ale pak už od nich neslyšíme. Takže to je těžké. Když jsou ti lidé jako aktivní a chtějí pomoct, tak jo, tak to oni nám pomáhají a my to děláme. No, a ještě jsem něco chtěl říct. No, takže po těch 34 měsících, což je opravdu jako ústíhodná doba, já třeba jsem typický chlap, já si na půdě schovávám spoustu věcí, manželka je z toho nešťastná, já říkám, třeba se to jednou bude hodit. Ale teda po 34 měsících si už vůbec nepamatuju, co jsem tam dal, takže jako tohle to mi připadá jako skvělé. Tohle asi by jde to přesně, co bych já dokázal. Tak. A teď je takové zamýšlení. Jsme dospělých, že vlastně, proč to ti lidé dělají? Fakt existuje čirý altruismus, to přece to je nesmysl. Jsme si říkali, to možná ti lidé, oni asi chtějí stabilizovat jenom ten, nebo mít lepší nástroj, vlastně, který sami používají. Nebo nás napadlo třeba chtějí, aby ten svět byl lepší, jo? A nebo dokonce chtějí oni sami sebe, aby byli lepší. No, ale tak my jsme inženýři, že jo, my se nedohadujeme, takže jsme si udělali průzkum, tady jsme se jich, co je pro vás největší motivací k tomu, abyste nám pomáhali. No, vidíte, kus textilu je cennější. Následovaný větrovkou a nějakou knížkou od Netbeans. Ano? Ještě vám tam chvíli kategorie, nechci se mě dělat, to, co mám to povinno. Jo. Tak to je pravda, ale jako samozřejmě to trošku přeháním, protože oni, když nám pak psali spokojenost s celým tím programem, tak jako hodně lidí tam psalo, že protože Netbeansy jsou zdarma, tak oni chtějí nám pomoct. Je to pro mě taky jako motivace silná. Takže to jsem tam jako trošku v žertu uvedl. Tak, jo, a pak ještě jsem chtěl zmínit, že vlastně to teda je moc fajn. Já když jsem se na to díval, tak jsem si říkal, no tak tričko, tak budu aspoň pracovat rukama, budu balit trička, rozesílat je, ale teda můžu vám říct, že posílat tričko ve nadnárodní korporaci Oracle které bylo vyrobené v Maroku, v Česku se exportuje a má přijít do Indie, tak to je teda fakt stresující zážitek. Já radši nebudu říkat detaily, které... No, tak teďkom bych chtěl ukázat ještě, my samozřejmě spolupracujeme s komunitou i různými jinými způsoby. Například lidé nám samozřejmě posílají patche, opravy chyb, které my pak integrujeme do, uděláme review, jestli tam není něco prostě špatně, a pak se to integruje za ně do codebase, do repozitoře. No a nebo třeba máme chráněné naše hlavní mailing listy, takové ty high profilové,
moderátory. To jsou lidi, protože spam ten je opravdu všude a prostě používáme lidi třeba i na tu moderaci. No, ale pak používáme i další dobrovolníky na to, jak jsem říkal na začátku o těch pluginech, tak plugin, portál má v sobě spoustu pluginů. Tam je možné udělat to, že když si nějaký ten vývojář, který vytvořil to rozšíření, ten plugin, když on si myslí, to je fakt dobrá věc, co jsem vymyslel, co kdybych požádal o, myslím si, že je to kvalitní, aby se to dostalo do NetBeans, tak to je, to jako nejde, ale je možné to dostat na Update Centrum. A tak on si požádá o takzvanou verifikaci, a tady od toho máme právě tým 5 dobrovolníků, kteří, když se zahájí ten proces, rozešlou se takové notifikace o tom, že někdo chce, aby mu ověřili ten plugin, tak oni si ten plugin stáhnou, otestujou to na lokálních systémech, na videkáčcích a pak se hlasuje. A je to tak, že když 2 lidé zahlasují jako, že dobrý, plugin funguje, všechno jde odinstalovat, neinstalovat, nic se nezboří v IDE, tak ten plugin se automaticky uploadne na to update centrum a od toho okamžiku si všichni lidé z NetBeans, kteří mají spuštěné domicilie, tak si můžou ten plugin nainstalovat přímo z toho IDE, nemusí tam chodit do nějakého browseru, nic takového. A samozřejmě je ta podmínka, nesmí nikdo dát jako novou. Prostě. Jestliže tam někdo hlasuje proti, tak to je jako by překážka silná. No, tak tohle to ještě chci taky upozornit, že to je čistě v rukách komunity, že do toho mě jako nezasahujeme, Oracle v tom nemá vůbec do toho mluví, takže je to opravdu čistě takový komunitní proces. Já to zase koordinuju, já vytvářím součinnost, když něco nefunguje, tak se to snažím rychle zařídit a tak dále. Nebo když už někdo třeba nemůže z těchto lidí, tak já musím najít náhradníka a tak dále a zaučit ho. Tady máme nějaká statistická data zase k tomu. My jsme v plugin portál 1, to byla víceméně taková statická webová stránka, kde se žádný pohyb neděl, proto tam je takové jenom opravdu malinké výkyvy na začátku. No a pak v roce 2007 jsme vytvořili NetBeans 6.0 a k tomu jsme vytvořili dynamický portál, ten plugin portál 2.0 a tam už pak se začaly dít věci. Tam lidi zjistili, jak to funguje, začali ty své pluginy uploadovat a je vidět, že to vygenerovalo docela silný pohyb. No a tím pádem to se odrazilo i na tom, že více lidí pak chtělo, se dozvědělo ty možnosti a požádalo o tu verifikaci a vidíme na tom grafu dole, že vlastně ten trend té popularity je vidět, že stoupá. Takže je zájem o tu možnost mít svoje výrobky z ty pluginy na tom, aby centrum našel. Tady z toho třeba je zajímavé i vidět to, že my vlastně na jeden release NetBeans potřebujeme v průměru 7 měsíců. No. Tam, kdyby někdo chtěl vidět, proč 7.3 je menší, tak to je logické, protože 7.3 je mladý release, takže ten ještě získá data později. Jo? On je vlastně venku pár, jenom 2 měsíce, takže to je málo. To rozhodně pohroste. Tak. Teď bych vás chtěl přinést takovému zamyšlení. Určitě znáte, teda doufám většina tady z vás, tyhle věci, které tady vidíme, typické open sourceové projekty. Samozřejmě Java jako operační systém, doufám, teda, že všichni znají. Teda operační systém, programovací jazyk, pardon. Operační systémy, Linuxy, jakékoliv distribuce, Android třeba pro mobilní zařízení. Pak LibreOffice jako alternativa k známému kancelářskému balíku. No. Mám tam i jeden vlevo nahoře. Já doufám, že teda je tady někdo, kdo ještě aspoň ví, co to je, určitě znáte. Jo? Poznáváte, výborně. Takže je to grafický editor GIMP, zase open sourceový projekt. No tak já prostě, doufám si tvrdí, že určitě tady jsou lidé, kteří tyto věci používají. Zkuste si představit, kdyby existoval open source. Prostě museli byste, kdybyste šli vyhledávat v mapách, na internetu cokoliv, tak byste za to museli platit. Nebo byste museli platit za vyhledávání v mapách, nebo byste museli platit za to, že si komunikujete s kamarády přes internet. Nebo by se museli programátoři platit za to, že používají
vývojová prostředí, které prostě nejsou zdarma. To bychom asi s těmi internety moc daleko nebyli, co? Takže proto já bych samozřejmě vás, jak tady sedíte, rád vyzval k tomu, abyste používali NetBeans. Pokud jste programátoři, tak používejte NetBeans, je to plně vybavený české vývojové prostředí. A když jste spokojení, tak o tom řekněte svým známým kamarádům, učitelům, řekněte o tom na sociálních sítích a tak dále. Když nejste spokojení, je tam nějaká chyba, tak nám ji zadejte. My ji opravíme, když je to samozřejmě validní chyba. A když vám něco chybí, tak buď stavíte RFčko, což je vlastně žádost o nějaké vylepšení, nebo si napište plugin sami a podělte se s ostatními. No a když to není ani jedno, tak vám prosím, aby si řekl, co vlastně chcete. No, to je jenom tak, aby ten můj algoritmus byl kompletní. Tak a když nám pomůžete, tak dobří dostanou nějaké dárky, to už jsem říkal. A taky samozřejmě získají kredit v NetBeans komunitě a to je taky publicitu získají, to je taky pro určitě někoho motivace. No, tady mám takový screenshot z jedné stránky, kde ukazuju, jak my sledujeme aktivitu těch jednotlivých účastníků, porovnáváme, vypočítáme na konci takové bodové ohodnocení, které se vlastně počítá z toho, kolik poslali ti lidé mailů, kolik zadali chyb, RFček, kolik těch chyb bylo dobrých, kolik bylo třeba duplikátů nevalidních a tak dále. Spoustu věcí, třeba testujeme i, jestli kolik nám pomohli s těmi certifikacemi a tak dále. Vypočte se to podobné hodnocení, pak se to seřadí a zjistíme, kdo byl vlastně nejlepší. No a takový paradox je, že nám chybí Češi. Jo? My prostě, je zvláštní, že my máme nejvíc účastníků, samozřejmě z těch západních zemí, to je jasné, ale pak paradoxně máme hodně lidí z těch rozvojových zemí, jako třeba máme hodně z Brazílie, z Indie, dokonce i z Afriky, máme tam člověka z Burkiny Faso. Jo? Je to takové zajímavé, ale Čecha máme tak jednoho a to možná ani ne. Takže prosím, jestli by to šlo, tak se příště přidejte, budeme určitě rádi. No a může se stát, že když budete fakt jedni z nejlepších, tak vám můžu napsat do LinkedInu třeba doporučení. Pro některé lidi je to docela dobrá motivace, protože se tím posílí jejich CVčko a vlastně jejich hodnota na trhu práce. A když budete fakt jako úplně dobří, tak se může stát, že dostanete nabídku práce. Jako například tenhle kolega, Masoud Kalali, který si pamatuju, že před lety začínal v Netketu, testoval výborně, mám Java IE podporu a dopadlo to tak, že teďkom pracuje ve Švédsku, vyvíjí Glassfish application server a jezdí si na výlety do San Francisca, jak vidíte. No, teďkom teda k tomu ještě si vzpomínám, jak on začínal, tak jak jsem měl fakt problém. On byl totiž v Iránu, já jsem měl zase stejný problém, já jsem nevěděl, jak mám poslat tričko, protože to prostě bylo, tam se nesmělo s nimi spolupracovat nějak. No. Takže já jsem to posílal jako fyzická osoba, protože to byl problém. No a to je konec prezentace mojí, takže tím bych vám chtěl poděkovat za pozornost. Já doufám, že to bylo aspoň trošku zajímavé pro vás, že si neodnášíte jenom pocit z divného prezentátora. No a na závěr samozřejmě jsem byl požádán, abych tady představil nabídku. My totiž v současné době i hledáme do Oracle, do NetBeans Team QA. Takže pokud se rádi učíte nové technologie a třeba byste za to chtěli dostávat peníze, nebo byste chtěli pracovat s jedním z nejlepších programátorů v Javě, tak a nebo třeba chcete do CVčka Oracle, tak se na nás obraťte. Napište mail na tamtu adresu. Hledáme teda na plný úvazek člověka a hledáme i studenty na part-time. Takže kdyby někdo chtěl, mám tady i vizitky. No,
A to je teda úplný konec na přednášku. Takže děkuji vám za pozornost. Mohli? Vy jste tam lákal nás, abychom začali používat nerdy. Máte nějaký porovnání s jinými IDčkama? Já třeba používám Eclipse a nejsem úplně nadšený s tím. No, tak to je nejlepší doba na směru. No dobře, ale... Jako, co třeba, myslíte, jako funkcionalitu? No, mně vůbec se nepřijde, že to je celý Java, pokud to podivně pomalu mě přijde. No, ale já myslím, že tyhle problémy už jako zmizely s Java, to se říkalo kdysi, že Java je pomalá. Například já nevím teda, samozřejmě největší problémy jako v oblasti performance je, když máte velké projekty, tam to je těžké, protože tam samozřejmě se musí, když se otvírají poprvé, tak se ty projekty musí celé naskenovat. A to je náročná operace. Ta trvá podle samozřejmě velikosti toho projektu. My třeba se i těch lidí ptáme, jak velké projekty mají. Když je to v tisícovkách klas, tak to je pro nás strašně dobrý člověk, protože ten nám to otestuje jako dobře. Takže tyhle ty problémy se vyřešily z velké části před rokem. Když jsme vyvisovali 7.2, tak tam byly velké vylepšení právě v performance, že se dělají, tyhle věci se dělají na pozadí, anebo se jako je tam takzvaný transakční index, ale chci říct, že předtím to bylo opravdu nepoužitelné. Nebo teda na těch velkých projektech to bylo, že jste třeba dali otevřít projekt a mohl jste jít opravdu na 3/4 hodiny si jít do kuchyňky jako posnídat. A teď už to je hodně tohleto vyřešené, takže já, co se týče performance, tak si myslím, že to je vyřešeno. Nevím, co jako konkrétně funkcionalitu třeba jako byste měl zájem, ale nejlepší je to jako vyzkoušet. No. Ne, ale jako jsou tam nějaké výhody, třeba je to rychlejší než jiný, nebo no, máte nějaký lepší nástroje? No, co my máme skvělé, tak to je třeba, co si lidé hodně cení, tak to je Matis, ten GUI editor. Máme teď vynikající podporu právě HTML5, to je v 7.3 novinka, že Láďo. O tom by Láďa tady dokázal hodně povídat. Tam vlastně to integrované i s Chromem, že jo, můžete si debugovat aplikaci pro mobilní zařízení přímo pomocí pluginu, který se doinstaluje do toho Chromu. Ježíš, co tak jako, no? Já bych vám pak řekl, že my to používáme v několika předmětech a jsme s tím nesmírně spokojení. Nemůžu říct teda nějaké věci, co se týká nějakých obrovských projektů, protože samozřejmě na té škole takové věci neděláte, ale je to velice příjemná záležitost, dobře se ovládá a řekl bych, že ty verze opravdu jsou jedna lepší než druhá. Jenom jsem chtěl mít takové dotazy trošku asi možná jinak než byste, čem byste mluvil. Před verzí, nebo v těch šestkových verzích, tam byla podpora Pythonu. Je nějaká šance, že by se objevila? A za druhý, jak jste mluvil o tom debuggingu v HTML5, to je zaměřeno právě na ten duším webkit, nebo něco takového. Dá se říkat, že by nikdy byla podpora jako obecně, že by se mohlo získat třeba nějaký debugging pro... Aspoň v tomhle tam nás potěším, Pythonu nás nepotěším, protože na to nemáme lidi. To si opravdu tenhle projekt zastavil, protože teď to čeká víceméně na komunitu, jestli se to ujme nebo ne, takže to je tohle. A co se týče HTML 5, tak ano, jako tam se plánuje, že se to rozšíří. Do 7.3.1, tak to je release, který se chystá za 2 měsíce, tak tam bude nějaké vylepšení, ale do 7.4 půjde jako kompletní želání, jestli se neprofit. Tam už to bude být asi 2 nebo 3 a tam už větší podpora těch projektů. No, ale fakt jsme spokojeni. Jo, jasně. No, však jedna, taky nám docela lidi chválí to, že je to ide jako intuitivní, že prostě nemusí tam člověk nějak špekulovat, strašně nastavovat něco. Takže tak. No. Já bych si zeptal, jste na začátku mluvil o tom, že se snažíte, aby to bylo jako out of box experience. A já třeba vyvíjím v C++, no. A tam teda, když potřebuji vyvíjet jako na Windows, tak aspoň do nedávna, nevím, jestli to nezměnil teďka někdy, tak tam by to úplně nepřišlo jako Outbox Experience, protože všeho si to sebou nese překladače a takový a jako je to, řekněme, divírný komponovat. Jo, já musím říct, jo, to můžu trošku potvrdit, zaprvé teda já, ale bohužel nejsem jako v C,
Já nemám tu oblast na starosti a navíc tahle ta část je vyvíjená v Rusku, tuším, takže tam je i kvalita. Ale tím nechci jako samozřejmě vůbec zlost jako proti Rusům. Ne? Tam jde jenom o to, že vlastně to není, to je asi jediná věc, která není přímo z Prahy. Jo? Takže já si nejsem jistý, jak přesně to tam je, ale já vím, že na C-čko tam bývají určité problémy, no? že i třeba pozdě v tom release máme jako docela zásadní problémy s tím. No? Že, jako nejlepší by bylo, když něco máte, tak fakt tam prostě dejte vidět. Jo, a celkově nemáte informace, jestli se nějak třeba změní jako zde byl ten systém toho použití pro C-čka. A protože, aby opravdu bylo, když to člověk nainstaluje, tak to může používat, a ne, že musí ještě jakoby v podstatě instalovat takový Linuxu, Windows. No, tak já tady v té oblasti opravdu nemám zkušenosti, ale já nevím, jestli byste mi třeba byl ochoten to nějak prostě konkretizovat, tak já to můžu jako tohle to patřičným směrem protlačit, abych se něco změnil. No, já nevím, jestli třeba, já se jmenuji Jiří Kovalský, takže jiri.kovalský, tak jsem člověk od Kovalská. Jestli byste mi poslal něco, já budu moc ráda. Dobře. Budu tlumočit určitě. Jo, děkuji. Tak já nevím. Ještě někdo se chce? Jsem hrát ten vývoj, ten NetBeans platform je také řízen tady z Prahy. Jo. NetBeans platforma, to je vlastně, máme tři týmy, jeden je Lifecycle Tools and Technologies, pak máme Core, to je právě ta platforma, a pak máme Devlaní. Takže tam platforma má speciální tým a máme na to lidi. Jelika napadá teda ještě, jak jsme se mluvili o té rychlosti, o té performance. Vlastně se mi zdá, že třeba ten Swing, že vlastně tady se, pokud se nepletu, tak se renderuje všechny ty tlačítka, tak jenom na procesoru, nemá to žádnou tu hardwareovou akceleraci. Tak to nevím. Ne, třeba přijde, že když je to ještě, on to máš nějaký ty dekorátory třeba pro, aby to je pro ty Windowsovský programy, že jo, a že se mi zdá, že tady v tom hardwareu jakoby, prostě je to nečin, když tam šoupené tomu vyšší a teďka čeká, tak se tam nabídka rozbalí. Ale asi náhodou nedošíte, jestli se nepáváme na nějaký přechod na nějaký to Java FX nebo to, co to teďka tam je nový, no. No, tak jako, myslíte jako NetBeans? Myslím vůbec, že je ta NetBeans platforma, na které je to NetBeans postavit. Se obávám, že to asi ne, no. To si myslím, že to je předčasné. Jako, no, Swing je vlastně už víceméně mrtvá záležitost, takže jestli někdo potřebuje pořád dělat nad Swingem, tak až použije právě tu platformu, protože ta stojí nad Swingem, ale zároveň se pořád vyvíjí, takže ta se začne. Já vím, ale zároveň to stejně pomalí. No, to já chápu, no. Tak prostě dám do technologii. No. To asi moc nepěší. Tak jo, tak děkuji ještě jednou za pozornost.